Ahoj, v tomto krátkém videu bych vám rád představil dva produkty a těmi jsou kalhoty a bunda od značky Fox z řady Aquos. Tyto dva produkty mají podlepené švy a voděodolné zipy. A vodní sloupec 25 000. Kalhoty i bundu si můžete nyní zakoupit na webových stránkách Hobbyge anebo na kamenné prodejně ve Vrchlabí a nyní jsou tyto komponenty za akční cenu. Tak se mějte hezky, ahoj!